Takže ahoj, vítejte u dalšího videa z Mount and Blade. Dneska první díl, kde začínáme s naším vlastním městem. A my, jestli se nepletu, tak jsme na konci posledního dílu plánovali, že nabereme tamhle kušníky. Doufám. Takže hru máme uloženou a nebudu si ukázat do té doby, dokud se nevrátím zpátky, protože vidíte, tam to zrovna někdo oblhl, takže ledíme zpátky. Obral, hele, my dokonce vyděláváme, protože nám vydělává ten hrant, že jo, tak to je super. Tak jste viděli, jak na to zrovna někdo začal oblíhat, drancoval vesnici, to je teda hodnej. Takže my se musíme vrátit. Hele, než to postaví, ještě mám chvilku času podívat se na to, kolik lidí mi tady dobíjí tu vesnici. 56. Spravovat nemůžu, 56. Co je to zač? No, necháme to být, protože budem potřebovat armádu tady. Takže já si to zatím uložím. Půjdeme se do arény. Můžu do arény, když jsme když nás oblíhají. Jasně, můžu. Tak jo, takže počkáme tady. A pojďte, jen pojďte vy, chuligáni. Jen si zaútočte na můj hrad. No pojďte, pojďte, my vás vyklepneme, doufám. Hele, vylepšíme. Vylepšíme si lidi. Hele, Irma, co mi dává? Imira, co jsem to řekl blbě. Imira mi nedává vůbec nic, takže tebe naučíme střílet z luku, holka. Protože to se ti bude hodit, nebo z kuše, ono už je to ve finále jedno. Ačkoliv na kuše je potřeba jenom síla a nic víc, že? No dobře, tak ještě železní svaly, ty se ti budou hodit taky. A tady ti dáme hod ty dřevcovky, protože máš kopí, jak vidím na zádech. Takže se ti budou hodit dřevcovky. A? Počkat, ještě mám nějaký vojáky, ne? Tady 6 tělec těch průzkumníků. Super, tak z nich udělám městce, no, to nepotřebuju úplně, ale budíš, uložíme si to. A tak, s náma počkáme. Tak pojďte už zaútočte, nemám na vás celý den, ani celou noc jsem tady musel kvůli vám čekat, pojďte, šup, nebo jako co, čekáte na to, až vám přiběhnou posily, nebo tady budete jako stát. Nebo se to jako vyhladovět, nebo jako co, no, druhý den, no pojďte, šup, ohněte sebou těma zadkama, nemám na to celý den. Konečně, dobrý. Mám 64 proti 117, to bych měl zvládnout. Obrana hradu a jest je mnohem vždycky jednodušší než oblíhání. Jak vidíte, tamhle to je armáda těch 111 vojáků. Bohužel je dost tvořená těma mistrovskýma lučišníkama, co se mi úplně nelíbí. Ti většinou bývají dobří. A dost tady prudí, hele, vezmeme si tady tohle. A jdeme ujat moji taktiku, moji takzvanou porcování. Takže tady, a to spíš já v tom, že tady takhle stojíte. A porcujete, co se přidá, co přijde. Vic. Víte, daří se. Mám luci, nemají moc šanci. Ačkoliv ty moje ostrostřelci tady jakože fungují krásně. Občas to nejde. A to je protože mám v cestě nějakého spojence a ono mě nedovolí prošet spojence, tak proto se to tam takhle zasekne. A to je nepříjemný, protože potom nemůžu nic dělat, i když to jim takhle předu a můžu dostávat hroznou čočku od našich vodních. Čižmarja, nevýhoda oboručních zbraní. Jsem prostě, cek je tam, ne, on mě praštil dvakrát. Mám luk blbej, puste mě tam, ne, to je stráž, puste mě tam. Ale jakmile jsem odešel, jak už začali přelízat ten rantlík. Čižmarja, padni k zemi už, nepřekážejte mi tady, proboha. Jo, já jsem mohl zůstat chvilku nahoře takhle. Vidíte, naběh jsem lučišníkama, jezdcema. A mají to spočítaný, protože ty jsou vepředu fakt k ničemu. Hlavně těma lučišníkama teda, ty jsou jako úplně, je posílají na smrt. Ty na, tady vepředu, fakt je k ničemu. To vám můžu garantovat. Ty jak pošlete na žebřík, tak je pošlete ke zdi na smrt. Na popravu. Oni nejsou určení k boji zblízka, oni jsou určení k tomu, aby se uměli to. Aby uměli střílet, že jo, na to se nepotřebují bojovat mečem a něčím a dostávat pecku. Dostávat čočku mečem a něčím jiným, třeba halapartnou, kterou mám já. Učí se kterou, no tak, dosáhni tam, dobrý, teď ta chvilku dosáhnu. To je hrozně super.
Ještě někdo? Ještě mě tam na ně. Ještě baví tady stát. A víc už jich je málo. Jak jsou tamhle normálně, pozdíte tamhle dole, jak jsou poskládaný pod tím, že vždycky to je vždycky sranda. Padněte, hovada. Tady tohle za všechno, tady v téhle bitvě může za většinu teda moje armáda, já moc ne, protože já tady jenom snažím něco dělat, co se mi to nedaří. Jak jsou poskládaný nepodle toho, že přikvíjíte to. No, hned jsme ubránili. Pohněte. Běžte pryč. Vypadněte. Vy už jen jako neposloucháte, když jsme vyhráli, nebo jako co? Musíme to nebezpečnou cestou, ale nevadí. Dokážu tam vyskočit? Ježišmarja. Jajaj, takže tap, haha, a nic se mi nestalo, protože jsem spadl. A protože jsem nespadl právě, hele, zabitli mi dva lidi, to je fajn. Nemáš zač? Vajerská stráž, hele, hele. Mám luky rozhodně. Co je tohle? Stráže rozhodně. Mistrovské lučišníky taky, to jsou sami elitáři. A teďkon už, aha, mi povedeme všechno, že jsem to nemusel vybírat. Jejich součet byl 10. Ostrostřelec, rytíř. Tady veteráni, nějací ostrostřelci. Bajezdci. No. No, heleme se na to. Zase tady máme hromadu věcí dobrých, takže se bude vylepšovat moje základna hrdinů. Takhle si to vezmeme. Ahoj. Jo, podřízla hrdlu všem těm ranění nepřátelům, to se mi vůbec nelíbilo, to se nedivím, to je její veselé, bezstarostné pohvizdování běhá mi z toho mráz po zádech, vážně. Podporuji tě, nemá co podřezávat hrdla raněným vojákům, to je, můžu je prodat, že jo, takže to blázen, hele, takže jsme to tady ubránili. A co teďkon? Teďkon tady upravíme hradní posádku, naházíme tam zase to pár těch ostrostřelců, který jsme dostali, 4 vojáky. Projdeme si to, jestli tady nejsou nějací. Tak já to udělám, já si všechno tu jízdu, kterou už nebudu upgradeovat, aby mi nepřekážel, si hodím hned pod hrdiny, abych to měl pořádek. Tak. Pod rytíře, ano. Kopeníky taky pod rytíř. Takže pod kopeníky hodím. Vás ne, vás taky ne, ještě nejste nejlepší, paráda. Tak jo. Odtěl se do hospody, doufám, že v hospodě bude vymáč výkupného. Co seš zač? Jo, vymáč výkupného. Takže tady ti dám pár zajaců, zase až dostanu hrozný prachy. Protože tyhle zajaci jsou drazí. Tyhle tři poslední ne, ale ti předchozí jo. A ten poslední taky nebyl úplně levný, takže paráda, nájemního jezdce na to kašlu. A tisícovku za tohle se mi taky dávat nechce, takže jdeme teda vylepšit ty naše hrdiny, začneme od, hele. Ty máš pozorování, tak ti hodíme pozorování, počkat, dovednosti. Hodíme ti pozorování, hledání cesty, a to zatím stačí. Hodíme ti zase dřevcovky, tady jsou, protože máš kopí a zlepšíme ti dovednosti. Teda ne dovednosti, vybavení. Vybavení, hodíme na tebe. Ne, na tebe ne. Na někoho, koho mám radši. Na tebe, holka. Ne, Jeremy, už ten musí zůstat žít. Ten je potřeba. Takže, dobíráme vybavení, dáme ti pořádnou. Aha, ty máš lepší, dokonce koukám. No dobře. Tak aspoň boty ti dám pořádný a rukavice. Ty ti dám lepší. To je potřeba. A helmu. Máš dobrou, paráda. Jednoruční zbraň ti dáme za 31, to je rozhodně lepší. Je to o jednoruční, jo, a místo kopí ti dáme. Místo kopí ne, protože kopí ti nechám, protože lepší nemám. Takže tady teda Emira, pojď. Dáme se na tebe vybavení. 30, 38, 10, no. Tyhle ten oděv kmenového válečníka, on je to fakt dobrý, ono se to nezdá, ale on je to fakt dobrý. Hele, bodky. Máš za 18, dáme ti za 19. A místo tohohle, počkej, za kolik to je? 26. Ti dáme za 31 šavličku nějakou. A místo štítů ti dáme, oba ti takhle vylepšíme na tyhle ty
Protože proč sakra ne? Nebo počkat, umíš střílet z luku? Jo, sakra. Škoda. Škoda, nevadí. Nevadí a ještě tady komu? Kdo je tady špatný? Ty máš od pohledu špatný brnění na sobě, ale ono nebude špatný úplně, ono je celkem dobrý. 31.11, to je lepší. Takže takhle. No hned, teď ne, vypadáš trošku k světu. Tu halu máš dobrou, to jsem si myslel, že nějaký shit a ono ne. Je to fakt, že dobrý. 28 meč, máme lepší. Máme, umíš třeba z luku? Neumíš, škoda. A štít, počkat, štíti dáme lepší, no, tak asi ne. Dobře, budíš? Řekněme, že jsme vylepšili, co jsme mohli. A zbytek necháme. Tržiště, zbrojí. Můžeme to tady všechno rozprodat. Aha, počkat, zbrojí má málo peněz. Takže musíme ke koňskému handlíři. Ten taky nemá moc peněz, ale je to lepší než u toho zbrojíře. Dáme kámen za jedna. To se vyplatí. Chtěl by to jezdectví 4. Těžkýho válečního koně bych chtěl. Plno krevníka mám. Takže budeme potřebovat nějaké jídlo rozhodně. Kupme si nějaké jídlo. Počkej, ještě se podíváme na zbraně. Není tady nějaká lepší kuše? 63, dobře. Není. A počkat, kopí, turnajové kopí, 21. No jasně, koupíme si turnajové kopí, lepší. A tohle dáme tady tobě. Holka, vybavení, hodíme ti tam kopí. Místo meče, neumíš? Jsi na to slabá, nebo počkat, nebo co? Tak ti to hodíme tady Irmě. To utáhne. To taky to neutáhne. Síla 11, jo. To by mohl mít Borcha. Takže pane Borcho, máš sílu 11? Nemáš. Zatraceně, to tady nikdo nemá sílu 11, tak aspoň ty baheš ture. Dovednosti, síla 10. Dobře, no tak si ho necháme v inventáři a až to teda někdo bude umět, tak mu ho dám. Takže co teďkom? Teďkom my tam vydrancovali vesnice a vydrancovali mi i druhou vesnici. Co s tím neděláme? Teďko zrovna nic, protože teďko zrovna pojedeme, nebo uložíme a zkusíme dojet tamhle a navrbovat nějaký lidi, než mi zase to oblehnou. Takže dojedeme tam. No jasně. Bum. Navrbujeme 7 dobrovolníků, což je cool, což je moc cool. Hele, konečně. Jeremy, už ty jsi záchranář, jasně, takže tobě hodíme skilly na záchraňování lidí, super, ošetřování ran, tohleto a hodíme ti tam, co máš za meč, máš jednoručku, a ti hodíme nějakou jednoručku a dřevcovku třeba, nikdy neuškodí, a ty, dešavej, ty jsi ta průzkumnice, že ano, ano, takže tobě, ne, vybavení jsem nechtěl, ale jo, počkat, dobře, aha, ty máš malou sílu. No dobře, tak hodíme si sílu a budeme ještě pár levelů a hodíme ti třeba potom kopí nebo tak něco. Každopádně teď ti hodíme tohle, tak třeba takhle nějak to rozdělíme, ať je to co chce, on je to vesměs jedno. A tady z jezdců naděláme kopijníky, protože kopijníci jsou dobří. A jedeme k další vesničce, tamhle. Tak, verbovat, nikdo, škoda, tak tamhle. Šup. Jako kdyby nám teď rozhodli, že se nám budou oblíhat hra, tak už to nestihneme se vrátit nejspíš, protože oni zaútočí. Ještě pár lidí potřebujeme dobrat. Pojďte. Taká mírová dohoda, další mírová dohoda, super, to je mi trošku jedno, protože to došlo mimo mě. Dobře, tady se chce válčit. Tak já počkám, až se odkryješ, dostaneš šipku do hlavy. Děkuji, pane. Au, ty jsi mě zranil za jedna oštěpem. Za to tvůj kamarád umře. A za to i ty umřeš. Ty jsi mě zase dal za jeden, tak pojď, odkrej se. Odkrej se. OK, takže teď byl střih a vy se dívíte, proč jsem v městě. Důvod je jednoduchý. Můžete si přesuňte si video, až dořeknu tuhle tu větu, přesuňte si video takových 15 hodin zpátky a zjistíte, jak se to bojoval s těmi bandity. Tak já jsem držel shift, jelikož jsem potřeboval mířit, že ano? Přiblížit si pohled na tu kuši a zmáčkl jsem střední. Jako že se na sebe podívám z jiného úhlu a budu mít namířeno ani tak vystřelím. To byla chyba, protože shift a středník mám nastavený na fraps, takže jsem si fraps vypl. Dokonalý. Všiml jsem si o toho už 4 hodiny později. Dokonalý. Takže, co se od té doby stalo? Doverbovali jsme armádu. Objeli jsme to takhle. Odvezli jsme si semhle ty hrdiny, teda ty elitáře. Dojeli jsme semhle, chtěli jsme jakože obléhat hrad.
Přitom k nám dojel jeden šlechtic, toho jsme úplně nejvíc zmasili, zvrsili, zničili. Obléhali jsme dál, protože tady je potřeba obléhací věž, takže to chvilku trvalo. Pak přijel nějaký se 150 vojákama a zrušil mě, tak jsem si to načetl kousek zpátky a utekl jsem, protože to se mi nechtělo. Tady jsem si odložil elitáře, který vznikly v tomhle boji. Byly to jenom dva ostrostřelci, ovšem můžete vidět, že z těch hromady lidí, co jsem tam nabral, už jsou tady přeci jen veteráni a kušníci a prostě už takový lepší jednotky, lepší střelci, což je super. Tak jsem se rozhodl, že teda doberu lidi ze ztrát, který tady utrpěl v boji, tak jsem se vydal sem, tady jsem naverboval, tady jsem zjistil, že já naverbovat nemůžu, protože mě nemají rádi, za minus dva mě tam měli rádi, tak jsem se rozhodl, že tam udělám úkol. Mým úkolem bylo přivést jim 7 pytlů mouky. Načež jsem se vydal do Dirimu, že nakupím mouku a po cestě mě opustil Borcha, že prej se mu nelíbí ostatní společníci a že si jde založit rodinu, blablabla. Bla, bla. Takže ho za pár dílů najdu někde v hospodě určitě, vždycky to tak bývá. A když jsem přijel do Dirimu, tak jsem zjistil, že je tady turnaj, takže se jdeme účastnit turnaje a vy si užijte tady moc. Can't stay in one place. Keep moving like a bullet train. Like a bullet train. Moving like the speed of sound. We can keep on the ground. Can't stay in one place. Keep moving like a bullet train. Like a bullet train. Like a bullet train. Like a bullet train. Tada, tak jsme dali turnaj. Dostal jsem 4000 denárů, což se rozhodně hodí, dokonce víc než 4000. A dostali jsme hlavně slávu a tady nás mají radši, ale hlavně slávu, takže nás mají radši teďkon všude a proto, wow, obilí dokonce celých 7 kusů, přesně kolik potřebuju. A díky tomu, že mě mají rádi, mi dají, můžu mít obě jednotku víc, což je taky awesome. A mně se jednotka víc bude hodit, rozhodně, bez sporu. Nakoupíme si tady víc jídla, aby mi nežrali mezi tím ty lidi to obilí, který budu potřebovat. Koukneme se ještě tady. O, tuhle helmu vždycky mám, to je úplně boží, ale zatím na to si to nemůžu moc dovolit. Zatím peníze sice mám, ale nebudu je takhle utrácet. Kvalitní dlouhý meč, lepší než sekera? On je lepší než sekera. Koupíme si kvalitní dlouhý, a ten drahý. Taky to nechám být, teď budu peníze potřebovat, když se válčí a jdem se podívat do hospody, co máme v hospodě, nic. Nicméně tady tohle si budu pamatovat, tady jsou fakt dobrý věci. A pojedeme do Jelibe, uložíme v Jelibe. Ne, nedostal jsem dalšího člověka, no tak nic, tak škoda, ale nějakou slávu jsem dostal. Takže zde jdeme na náves a dovezeme jim tři ty obilí, budou mít radši a budou mi dávat víc lidí, když tam přijedu, protože když vás mají hodně rádi, tak vám můžu dát, prostě když přijedete a chcete verbovat, tak vám můžu dát fakt hodně lidí. Třeba když vás mají rádi na 100, když tam přijedete, tak vám mají klidně 30 lidí. A jako super, teď objíždím vesnice, dostávám lidi po 5, když se daří, a to mám štěstí. A pak přijedete do jedné vesnice a oni máme 30 lidí. Super. Tady máte pytle s obilím, máte mě rádi, nedali jste mi nic za to, to je škoda, ale máte mě rádi už celkem dost. To znamená, že dostal jsem nějakou slávu za to, nedostal, škoda. Hele, takže páně, tady se mi vylepšil lidičky. Kybranci dokonce. Z domobrany uděláme pěšáky, protože já chci mít 7 těch rytířů, těch nebo stráže, nebo jak se jmenují u tohle národa, protože potřebuji pěchotu. A tohle je nejbližší dobrá pěchota, kterou mám, pak dobrá je tamhle a tamhle, ale ty jsou dost daleko. Ačkoliv tamhle, to už je to taky celkem blízko, ale já chci jít semhle, možná ještě tady, ale tady si myslím, jestli nebudu verbovat tady tyhle Kherikský brance, jestli budu brát i svatský brance, ty se nejsi jistý úplně. Tak to se když tak zjistí.
ale tam už mě mají rádi. Hele, zrovna mi tady někdo oblíhá a má celkem větší ou. Ou, vidíte to? To nevypadá úplně dobře. Tady je celkem dost lidí. Takže my tady upravíme hlavní posádku. Nějaký ty ostrostřelce, nic, nikdo. A je. To nevypadá úplně dobře. Mrkneme do hospody, doufáme, že tady budu moc prodat ještě. Je tady jen potulný pěvec nějaký. Elitní jezdec, kolik vás je? Jste strašně drazí, vás nechci. Potulný pěvec, hele, ty než útočí, jak mě můžeš naučit báseň, jo? Tak jdeme na to. Uč mě. Já tady mezi tím uložím. Nějaký vylepšení, super, vypadá, že jsme se doučili, můžeme si dovylepšit ty vojáky. Cvičený kušník, veterán, domobrana, úžasné, moje armáda je drahá, to znamená, že je dobrá. To je úžasné, takže si to uložíme a jdeme si počkat do hradu. Ježiš, no, tak tohle asi je marný. Podíváme se, kolik tu bude, jestli to bude víc jak 500, no, uvidíme, kolik budeme mít my. A řekl bych, že jsme prohráli, přišli jsme o město, bych typoval, protože vidíte ty počty. To bude takový ohromný dlouhatánský lán vojáků, proti kterým nebudu mít moc šanci. A můžeme to zkusit, vidíte, já jsem ze 100, jsem proti 8-násobný přesile, mám 100 lidí a oni mají 800, takže uvidíte zhruba 5 FPSek, teď, když jsou na hradbách, já vám to ukážu, jak to vypadá na mapě. Vidíte takový ten ohromný štrůdl, co se tamhle vyskočil, to je to, proti čemu máme bojovat, to je to, co nás zničí, tudíž my to zkusíme. Ale s největší pravděpodobností si to načteme a město opustíme a rozdáme město, včetně teda ty vesnice rozdáme našim šlechticům, takže budeme mít aspoň šlechtice dva, který budou běhat za námi a pomáhat mi v bojích jakýchkoliv v budoucnu, což je rozhodně přínos, ale toto město to nestojí, jak vidíte. Rozhodně oni umírají víc, ovšem oni mají velikou početní převahu, takže já na 8 jejich mrtvých si můžu dovolit jenom jednoho svého mrtvého. A to bych vyhrál, nebo to by byla, no furt by vyhráli, protože oni i tak mají větší armádu. Nehledě na to, že i kdybych vyhrál, tak rozhodně přijdu o velkou část armády. A to se mi taky moc nechce, o většinu armády, kterou si dělám od začátku hry. Takže mi tady střílíme přes něčí štít, který mě jako vyloženě rozčiluje, protože přes něj prd vidím. Lidi mi umírají, jim umírají lidi, jim umírají víc, ovšem jak jsem říkal, teďkon není to zásadní, ovšem teďkon to vypadá, no, jsem to zakřikl zrovna. Moji kušníci fungují krásně, fungují přesně jak fungovat mají, střílí tam a tamhle ty lidičky prostě posílají do hrobečku, tamhle jeden spadl někdo, koukám dolů, byl to zrovna ruský kušník, blbeček, neměl padat dolů, zasloužil si to. Takový lidi mít v armádě nechci, teďkon já nevím, jestli žije ještě, protože ten štít tam překáží blbej, uvažuji, že toho člověka zastřelím, protože přes mě není tak nic vidět a rozhodně by to ušetřilo víc životů na mý straně, protože kdyby, no, radši ne, za chvilku mi dojdou šipky, to taky není úplně ideální, ty přestaň házet ty oštěpy do mých lidí, prosím vás, stráž, to tamhle už hrubé nejspíš, do toho žebříku já se tam ani nechci otáčet, protože potřebujeme čas, kdy budu moct střílet tam, do tamhle těch lidí. Za chvilku si budu muset sehnat někde šipky, paráda další dole. Protože mi dojdou šipky pomalu, trefil jsem ho, jo, trefil, úžasné. Támhle někdo hodně pancířovaný, ten se mi nelíbí, ten by tam mohl udělat dost neplechu, tak ho střelím. Zasah do hlavy, zabil jsem vlastně jednotku, úžasný, nasral jsem další. Omylem jsem ho trefil, nechtěl jsem ho trefit, překážel, každopádně se budu jeho šipky, aspoň že to je z toho dobrý. Vidíte, moji ostrostřelci, nebo co to je, teď celkem dávají, oni už nemají moc toho. No, ale to vypadá, že mi to ještě možná vyhrajeme. Tak, palte, někdo mi umřel, OK, stane se. Ostrostřelec, to je škoda, ale co naděláme, že ano. Musím střílet po těch víc pancířovaných, protože ty dokážou udělat na hradbách mnohem větší neplechu, prostě než tamhle ten nahatej skoro. Takže přece můžou mi moje lidi zmasit, což je taky nepěkný. Takže musíme mířit na hlavu, to se mi nepovedlo, ale co? Teď střílím tamhle, to jsem trefil do štítu, to se mi moc nepovedlo. A až vystřílím ještě pár šipek, tak se podívám, jak jsme na tom, co se týče jednotek a jak jsme na tom nepřátelé, co se týče jednotek. Takže my ještě máme, podle stávající statistik bychom to ještě mohli vyhrát možná, protože ten poměr se mi zatím daří držet. Což je fajn. Au, teď jsem to dostal od někoho. Vypadá to, že už máme míň a míň kušníků, protože už přestali střílet do mých kušníků, ale střílí do mě ty lukostřelci, což je absolutně neideální, protože mě to bolí.
a já musím přežít, protože jakmile umřu, tak moje armáda nemá moc šanci. Jste po mě střílel, blbečku. Já nedokážu ani zastřelit. Kašlem na něj prozatím, jdeme střílet tamhle do dalších lidí. Je to důležitý. Tak. A vypadá to, že se budu muset, sorry kámo, vypadne tady z někoho šipky. Šipky. Tady jsou šipky, super, šipky. Takže já sem střílet nebudu. Já si vylezu někam, odkud můžu dobře střílet. Vypadá, to vypadá slibně. A ani, vypadá to tak, že bych tady ani nemusel. A je, jim přišly posily, no tak to asi nedáme. S posilama jsem nepočítal, ale mám tady limit jednotek nastavených na 500, já si myslím, že to navíc. Já jsem si myslel, že už je to celá armáda, ale ono ne. Takže tady je další štrudl armády, který nás dorazí. Protože oni mají 400 lidí, no, jako teoreticky, kdyby to šlo tak, jak to jde doteď, tak bychom to ještě teoreticky dát mohli. Ale ono, jakmile mám méně jak 30 lidí, tak už je to prohraný, protože to už ani nedokážou bránit tam, ani nedokážou bránit tamhle už ten příchod, takže to je pak blbý prostě. Já bych mohl možná pomáhat lidem, co tamhle mlátí, tím, že budu střílet lidi, kteří se tam zrovna dostávají, teda pokud nebudou oni střílet do mě. Dobře, vypadá to, že no já jsem ho trefil, no trefil jsem ho, tak dobrý. Tak jo, to se mi zdá jako fajnová taktika. Protože ono, ne všichni se dostanou až tam nahoru a ti, co se tam už dostanou, tak na ně tam čekají moje lidi, tak ještě budu pomáhat našim lidem. A ono jde o to, že od těch, co jsou nahoře, hrozí nebezpečí mým lidem, protože oni prostě s tím můžou těch mých lidí mlátit, že jo. Zatímco ti, co jsou dole, ty nepředstavují přímo nebezpečí, protože nemusí se dostat nahoru, že ano. Zatímco ti, co se dostali nahoru, se nahoru očivně dostanou, protože už se tam dostali. A někdo do mě střílí, takže já musím ustoupit kousek od toho, jinak mě zabijou. Dostanem se takhle semhle a budu střílet takhle. Tak, zabil jsem, nezabil, dal jsem mu 22 poškození, taky dobrý. Tebe, se mi nelíbíš. Ty máš dobrou zbroj, tebe nechám, ty jsi mi utekl, tebe střelím, nezabil jsem tě, škoda. Střelím do tebe, ty máš totiž plnou zbroj, netrefil jsem tě, to je škoda. Takže po tobě střelím snad ještě po druhý, dobrý, za 26, mohl si umřít, udělal bys mi ti větší radost, ty, za 22, hodnej. A ještě tebe takhle střelím dozad za 6, za 37 teda. Tak tebe, dole, paráda. Doufám, že ještě nemáš plán dorazit další posily, hele, ty se tam napřehuješ, ty máš hezkou zbroj, tak máš ji pořád, zachránila ti život. A způsobila ti dostatečný poškození, že tě dorazili další. Moji lidi, což je, ježiš, sorry kámo, ale jako když se postavíš přímo přede mě, tak pak je celkem velká pravděpodobnost, že tě trefím dozad. Tak, další dole. Vím, že je to blbý, ale budu si muset nechat pár šipek na to, abych zastřelil svýho kušníka, aby mi z něj padly šipky. Protože když tady střílím, tak dokážu ušetřit víc našich životů, než kdybych nestřílel. Než kdybych bojoval, protože to bych umřel. A já umřet nesmím. A teďkon jsem střelil několik kušek na prázdno, což taky není úplně ideální, takže ty přestaň střílet, lukostřelče, prosím. Moje muže to bolí a ty nemáš právo, co střílet do mých mužů. Takže tak. Jak vidíte, tady už to začíná být trošku drsný. Kolik oni mají lidí? No, s takovouhle to nevyhrajem. Tam je ještě lidí moc. A mně nezbývá než do nich střílet. Takže hlava, paráda za 50, co víc si přát. Možná kdyby na mě neútočili, to víc si přát do háje a já nemám šipky. Kalené šipky do paráda, máme další šipky. To je výhoda mít armádu tvořenou z kušníků. Vždycky, když nějaký umře, tak ho můžete obrat o šipky. A šipky jsou potřeba, že ano. Vedle, měl jsem se víc soustředit na namíření, no nevadí, střelíme pod tobě. Takže teď pod tobě, pane. Tyba, já jsem zastavil zrovna, já si myslím, že půjde dál, no nevadí. Ty přestaň střelit do mých lidí, nikdo ti to nedovolil, umři. Ty kolik padlo asi 5 na jednou, viděli jste to, jak najdu takhle. Je super, jak prostě padají dolů. Když si na to jsou, hele, další úroveň, parádní. To se rozhodně hodí. Tak, ono, i když je nedorazím, tak je to dobrý, protože aspoň mě načnu a ty lidi, kteří tam potom mlátí, je dorazí, což je příjemný, protože oni umřou a to já potřebuju. Kušník mi umřel, to je nepříjemný, že za to jezdec, to znamená, že už jsou tam vepředu i kušníci, což není ideální. Kušníci by měli být schovaní vzadu, jak jsme na tom.
Ale ještě bychom to možná vyhrát mohli, ovšem začíná, už se asi dostáváme do stádia, kdy ty lidi tam u toho příchodu nestačí a trošku to nedáváme, takže možná se blíží náš konec. Vždycky na konci, když už si myslíte, že už jich je jen pár, že to zvládnete, tak najednou se prolomí ta hranice, kdy to dávat přestanete a najednou začnete umírat, což je velice nepříjemný. Že už si říkáte, jich je jenom 50 a já to prohraju, i když jich původně měli 800, ale jo, prohrajete. Hele, přestaň střílet do mých lidí, dobře, teď jsem si střelil do štítu, já blbeček. Tvůj štít mi nevadí, já chci, abys nebyl ty. Takže ty, přestaň mi střílet do lidí, já tě načnu, oni tě dorazí. Teď do tebe střelím, potřebuji šipky. Potřebuji šipky. Šipky nikde, no dobře. Tamhle pár šipek. Mně se nechce fakt střílet do těch vlastních, je takový jakože nepěkný, takže tady najdu šipky, paráda. Ačkoliv jsem, kdybych sejmul někoho svýho, tak tím ušetřím čas, který můžu střílet do nepřátel, ale jako... A se nemůžu trefit zase. Vypadá to, že asi toho nechám a budu střílet do těch, co jsou dole, protože tamhle už se jako nějak moc nepověřuji, těch tam ještě je. Budiš. Ale ne, tady můžu dostat, hele, ty se mi nelíbíš, holka. Ať seš kdo chceš, ty seš sestra řádu meče, ne, ty seš lovkyně. Kdo seš? Ty seš obránce tábora, ty jsi byla obránce tábora, bylo mi ctí tě potkat. Poznat. Respektive ty jsi poznala jen dvě moje šipky, ale mě bylo ctí tě poznat. Ne, mým šipkám bylo ctí tě poznat a velice důkladně bych řekl. To bylo hezký, ačkoliv jsem sejmul toho pěšáka, jsem chtěl sejmul toho, kdo byl za ním, ale nevadí. Dozorce otroku jsou dobří, sice jsou na koních, takže tady nejsou až tak dobří. Ale i tak byli dobří a je, už mi to tam začíná umírat. Už vidím, jak je tam jen pár mých erbíků a to je špatný. To je moc špatný, mohli byste se vzdát, pánové, už máte takových ztrát, až to není hezký. Ale vy jste prdohlaví, vy prostě nechcete, vy chcete umírat, co to dá, tamhle jsou kušníci. Je celkem fajn, že oni to zdržují ten postup, takže moji kušníci, já nemám kušníky už, já se poumíral všichni střelci. Mám jich 9 a ty nejspíš se stojí tamhle vepředu, což není úplně ideální. Kdyby stáli tady u okrajů a stříleli po nich, tak bych byl spokojnější. Víte co? Střelci, pojďte za mnou, tady budete stát a budete mi pomáhat odsaď střílet, jo? Tam mlátit nemusíte, mlátit mají ostatní. Vy máte střílet. Vy jste mnohem užitečnější, když střílíte. A ne když mlátíte. Vám povím. Ale zase bych vás mohlo chybět tam. U mlácení. Protože tam už je těch lidí dost málo, jak tak vidím. A nejsou žádní dobří. A je ohromná výhodná ta početní převáha tam vepředu. Že oni jdou po těch tom žebříku, je jich jen pár, zatímco těch mých je tam opravdu spousta. Au. A je, to ne, snad už se nedostali dovnitř. Vypadá to, že ještě ne, ale vypadá to, že k tomu není příliš daleko. Teď jsem dostal šípem. Au. Pane, někdo z vás tady padl šipky? Díky, kámo. Tak jo. Vypadá to, že až bude hodně to blbý, tak já půjdu dopředu. A budu tam hold muset mlátit, protože nám nic jiného nezbude. Tak tady to je bezpečnější, tady po mně moc neto. Tady na mě moc nedosáhnou ty střelci, protože na mě nevidí, jsem víceméně schovaný, jediný tenhle ten úhel. A v něm pořád někdo je, takže střílet můžu. Naštěstí. A jako příjemný to taky není. Odkrej se. Tak to je nepříjemný zase, když tam jsou někdo, kdo se kreje. Protože na ně nemám šanci dosáhnout ani já. Zase jsem blíž, takže mám větší šance na ty headshoty, což je taky příjemný rozhodně. Třeba takhle. Třeba takhle ne. Takže, mistrovství lučišníci, vy bolíte. Vy bolíte, moc bolíte. Támhle už za chvilku opravdu muset zasáhnout, takže... Já bych to viděl, že pěchota jde taky do útoku, ať se skupírujou támhle, protože tady už nejsou na straně potřeba. Jsou potřeba támhle, protože těch lidí, co by tam mohli stát, u toho je fakt málo. Pořád míň a míň. Zásah, dobrý. Tak, no tak, umřete už, je vás hrozně moc. Telefon! Ticho, telefon, pardon, jsem zpátky. Tady se to umírá, tady se to moc umírá, to se mi nelíbí, jak jsme na tom? Ještě máš 190, já mám 15, no, tak to jsme váj. To jsem mohl rovnou vypnout. No, ale když už jsme tak u konce, tak já to ještě tady zkusím dobojovat, takže jdeme sekat. To by mohlo být účinnější, kdyby mi nepřekáželi nějaký moji vojáci.
takže už nepřekáží. Mám sice málo životů, takže mi stačí dostat pár zásahů, ale myslím, že už jako moc jiných možností nezbývá. Už tady stát a kosit je takhle. Nechám telepohled, protože z toho druhého není moc vidět. Ale furt tady někdo překáží, kdyby mi nepřekážel, tak je to mnohem lepší. Dobrý, teď mi nikdo nepřekáží. A vidíte, jak to najednou jde. Jak to najednou jde. Jak padají. Najednou přestali umírat mě lidi. Aha, tak tam někdo zrovna umřel, je vždycky cvičený kušet. Ale jako už je to mnohem lepší. Nehledě na to, že já dostávám zkušenosti, což je asi to nejdůležitější. A začíná se to najednou obracet. Takže tady dostávám mnohem víc poškození, než kdybych střílel s tou kuší, ale jako je to efektivnější. Jenom prostě nemůžu tady být moc dlouho, protože to prostě víc bolí. Takže tady vždycky vydržím třeba jenom na začátku chvíli boje a pak tady musím utíct a střílet, anebo nebo pak jsem to dělal teďkon. Což teďkon asi bylo výhodný. Ježišmarja, vidíte, kolik nás tady je málo a kolik jich ještě je dole? Tady nás je 8 nějakých nebo tak něco, kolik nás tu je? Jsem to nestihl, 9 nás tu je, no tak to je v háji. Teďkon každý voják je mi strašně drahý. Že mě nesmí už nikdo umřít, protože jich je ještě 130. A někdo mi umřel. A další mi umřel, no tak jsme v háji. Teď je ten zlom, kdy prohrájem. Vidíte, už se dostávají dovnitř. Mě dokonce někdo sejmul. A teď jsme skončili. No, jako myslím, že čísla hezký, zabili jsme jich fakt, že 700. Což je drsný, jim tak málo jich zbylo. Já jsem padl do zajetí, což ne. To ne, to jako ne. Já tady dělám lepší věci, já když vím, že prohraju, naštu si hru. Uteču, respektive neuteču. Upravím zde hlavní posádku, abych neměl tyhle ty domobrany hloupý, nebo brance, nedej bože, ty tam nechám, ať to jakože brání. Vezmu si ty ostrostřelce, protože to jsou ti důležití vojáci. Pak odložím tyhle ty, ty taky víceméně nepotřebuju, a vemu další ostrostřelce. A stráž. Načež potřebuji odložit ještě, kdo je levnej, kdo šere málo. Vy jste dobří, vás nechám. Ty žereš asi nejmín. Takže kolik potřebuji míst? Potřebuji 7 míst. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak. Respektive bych to mohl udělat ještě jinak. Jasně, já to dám ještě jinak. Ne, nemůžu to udělat jinak. A teďkon, demon tebe, Dešavy. Ty jsi frajerka. Já se zeptám, jestli nechceš léno. Dám ti jednu z mých vesnic. Ty mě máš nejenom hrozně ráda. Za 38, což je super. A tebe si vemu, Jerem. Ne, tebe potřebuju. Jdeme si vemu, Irmo, promluvím se s tebou, dám ti druhou vesnici, užij si ji, nyní jsi vazalkou mé říše, já můžu odjet, respektive já ještě neodjedu, já si naberu zbývající dva vojáky, kteří budou asi tito, ne, tyhle cti, a jedeme pryč. Kolik máme lidí? Máme drahou armádu, to je dobrý, to znamená, že bychom mohli něco dobít, a holce se rozloučím s Narou, respektive mohl bych ji nechat padnout. A pak ji dobít zpátky, protože tam bude zase malá armáda. A to už si necháme na příští díl. Já doufám, že se vám tenhle díl líbil. Já se omlouvám, že jsme trošku přetáhli, ale může za toto neúspěšná obrana hradu. Musel jsem to zkusit, kdybychom to obránili, tak to za to stojí. Bohužel neobránili, takže nic. A já doufám, že se vám i přes toho díl líbil a my se uvidíme u příštího videa. Takže čau.